Mám vlastní knihu, tak se jmenuje nová výtvarná soutěž, kterou pro žáky břeclavských základních škol připravilo muzeum spolu s knihovnou. Děti měly za úkol ilustrovat vlastní knížku a doplnit je buď autorskými nebo převzatými texty. V knihovně se uskutečnilo také vyhlášení vítězů. Prohlédnout si je mohou lidé až do 13. dubna. A paní ředitelko, kolik se vůbec přihlásilo prací do této soutěže? Tak byli jsme překvapeni, že těch prací byly skoro 40 a musím říct, že ty obě kategorie, jak pro první stupeň základních škol, tak pro druhý stupeň, byly naprosto vyrovnané a velice těžko se tam hledali rozdíly a jednotliví vítězové. Zaujaly vás více autorské texty s autorskými obrázky, anebo třeba i ty převzaté měly něco do sebe? Tak z velké části opravdu se jednalo nejenom o autorskou výtvarnou tvorbu, ale i autorskou tvorbu psanou. Takže děti vytvořily například básnické sbírky, povídky, fejetony, i takový vlastně pokus o román. A myslíte si, že je dobré vyhlašovat právě takovéto soutěže, abyste podpořili děti v tom čtení? Já si myslím, že ano, protože to nejde jenom o vlastní čtení, ale samozřejmě se to navazuje i třeba na návštěvu vlastní muzejní výstavy, protože ta byla tím původcem a inspirací pro tady tuto tvorbu. Takže je to pořád takový kolotoč, že děti vnímají podněty vlastně z kulturních prostředí, jako je knihovna, muzeum, četba literatury a podobně. A připravujete na základě této zkušenosti třeba nějakou další takovou podobnou soutěž? Určitě letošní Vánoce strávíme s výstavou Jak se rodí večerníčky a toto krásné téma určitě nabízí prostor pro vyhlášení další soutěže.